Ahoj přátelé, ahoj odběratelé, ahoj sledující. Já bych vás dneska rád přivítal u dalšího z našich nepravidelných vlogů o čemkoliv. A dneska bych vám rád představil nový typ techniky, kterou jsme pořídili i díky vaší podpoře, takže vám znovu moc děkuju za vaše odběry, za vaše sledování. A o co jde? Asi už jste si všimli, že v mých videích se postupně objevují záběry z dronu. No a je to tak, pořídil jsem dron. A dneska bych vám ho rád představil v tomhle videu. Je to značka Potensic, takže není to žádný DJI, není to žádná jako high-tech značka, ale přesto, že je za relativně rozumný peníz, tak si myslím, že je to opravdu šikovný zařízení. A dneska bych vám ho rád představil, ukázal i nějaký záběry z něj, protože si myslím, že vás to třeba někoho z vás může inspirovat k tomu, aby si ho třeba taky nakoupil. Tady ten dron v tomhle kombu s touhle brašničkou, nabíječkou a celkem 3 bateriema stojí kolem 8,5–9 tisíc, podle toho, v jaký akci ho chytnete. A myslím si, že za ty peníze je to opravdu jako šikovný stroj. Nejdřív si takhle tady rozbalíme tu brašničku, ukážeme si, co tam všechno je a pak vám ukážu apku, jak se s tím lítá, jak se s tím natáčí. Tak jdem na to. Jako první tady máme, jak už jsem ukazoval, nabíječku baterií, kde jsou jedna druhá baterie, třetí baterii už mám danou v dronu. A tady to má výhodu, že to nabíjí všechny 3 baterie zároveň, takže za nějakou hodinku a půl, 2 hodinky máte všechny baterie nabitý. A na každou z těch baterií by ten dron měl vydržet asi půl hodiny. Co jsem tak už zkoušel lítat teďka o víkendu, tak to vychází takovém 20–25 minutek na tu baterii. Ale s těma všema 3 bateriemi můžete vydržet hodinu ve vzduchu, což si myslím, že je jako velice slušný čas. Mně to teda jako rozhodně stačí na ty moje záběry. Tak to máme nabíječku. Pak tady máme ovladač, který je takhle hezky kompaktní, celý se takhle rozloží, tady jsou anténky, tady jsou takhle šikovně schované páčky, který teda nesmí člověk ztratit, protože nový stojí asi 350 korun, co jsem koukal. No a to je ovladač. Tam potom přijde telefon. Jo, tady mám k tomu, můžete si tam dát samozřejmě svůj telefon, ale já jsem vybral jeden z nepoužívaných telefonů, který mám a mám ho tady prostě napevno u toho, mám tam nainstalovanou apku, tak ho tam člověk jenom šoupne, s tím, že ho teda samozřejmě připojí kabelem a má z toho hnedka krásnou ovládací konzoli. Takže to máme ovladač. No a dál už tady toho vlastně moc není, je tady pár kabílků. Dokonce tady jsou třeba náhradní vrtulky, protože co jsem četl, tak nemají moc dlouhou životnost, takže náhradní vrtulky, kabílky, různý takovýto drobný příslušenství, ale vás asi nejvíc zajímá ten dron, ten máme tady a je to opravdu mrňous, jo, tohle je vlastně on, jo, to je celý droník, je krásně zbalený, maličkej, ale přesto je to poměrně šikovný kus techniky. Takhle se hezky rozloží. 1, 2, 3, 4 ramínka. Proč jsem vybral tenhle dron? Má několik dobrých vlastností, které jsem jako od dronu chtěl. Ta kamerka umí natáčet ve 4K, což potřebuju, protože videa klasicky natáčím ve 4K, takže aby to potom v těch videích vypadalo nějak jako srovnatelně, takže kamera natáčí ve 4K. Má snímač od Sony, což zaručuje určitou jako kvalitu záběru. A zároveň tady z té verzi je to teda Potensic Atom 4K, dělají ještě verzi SE, která nemá jakoby gimbal, jo, nemá optickou stabilizaci toho obrazu. Tady ta jakoby velká verze nebo plná verze, tak má už i gimbal, jo, takže tady mám krytku na kamerku, když to takhle odjistím, tak kamerka se sama umí stabilizovat, takže potom v letu je to prostě mnohem stabilnější ten obraz. Umí to natáčet, teda jak už jsem říkal, hlavně videa, umí to ale zároveň i fotit pěkně, 12 megapixelů to má fotky. Já jsem ten dron kupoval s Tchánem Napůl, ten je fotograf a těší se hlavně, že tím bude pořizovat fotky ze vzduchu, takže to umí 12 megapixelů a umí to fotit i do RAWu, což fotografové, ti z vás, kdo jste fotografové, tak určitě víte, že to je šikovný formát, se kterým si pak můžete hrát. Takže to je další jako ze skvělých vlastností toho dronu. Já si myslím, že to je vlastně asi všechno. Jo, ještě ten droník se vejde do té nejnižší váhové kategorie, má jenom 249 gramů,
To znamená, že na lítání s ním nepotřebujete žádný složitější zkoušky, potřebujete jenom takový ten základní registraci provozovatele dronu, takže už tady mám napsaný kód hezky. A potom, když s tím budete lítat, tak potřebujete takový ten základní online test od, jak se to jmenuje, Český letecký úřad nebo něco takového. Jo? Takže je to poměrně jako jednoduchý na provoz. Samozřejmě nelítat nad lidma, nelítat ve městě. My jsme tady teďka vyjeli do hor, kde nikdo není, takže si tady můžeme pěkně zalítat a ukázat si, jak se to ovládá a jak se s tím vlastně funguje. Takže, jak připojit telefonek k ovladači? Je tady všechno to na USB-C, což je super, tak už to v dnešní době má být. Připojím kabel do ovladače, připojím kabel do mobilu. Při troše cviku se to dá zvládnout už velmi rychle. Zasunu mobil, tady je připravená taková hezká přihrádka na kabel. Všechno to takhle nasoukám, oživím telefon a zapnu si jejich aplikaci. Tak, teď mi to říká zapnout ovladač, podržím, zapnuli jsme ovladač. On zároveň ten ovladač, co jsem zjistil, dobíjí ten telefon, což je vlastně fajn, že se vám nevybije telefon. Takže ovladač je zapnut. Tak, ovladač máme připojený a teďka připojíme dron, kdy zmáčkneme krátce, podržíme. Droník se nám nastartoval. Teď se bude chviličku žhavit a za chvilku by se nám měl objevit aplikaci. Zkusíme to vypnout, zapnout. Enter device. Tak a už by nám měl. Tak, super. A už vidíme obraz. Jo, už tady vidíme naše auto. Jo, a tady už máme dron připojený teďka. Počkáme, než se nám chytne GPSka a budeme moct vlítnout. Já teda tady ten telefon nemám teďka připojený k síti, ale normálně by se tady zobrazovala i mapička, kde je krásně vidět poloha stanice a poloha dronu. Tak už se nám teďka chytla GPSka, takže můžeme vyrazit do vzduchu. Tady všechno máme nastavený, větřík fouká jenom mírný, takže zkusíme jít do vzduchu. A jsme ve vzduchu. Jo, dronek se ovládá velmi pěkně. Máme vlastně tady dvě páčky, kdy jedna ovládá směr nahoru dolů a otáčení kolem osy a další se pohybujeme vpravo vlevo. Takže si jdeme zalítat. Máme krásný počasí, což je super. Mírný větříček, tak už to v horách bývá, ale tenhle dron by právě měl zvládnout i mírný větřík. Výška samozřejmě omezená zákonem 120 metrů maximální. Na dálku by měl doletět až na 6 km, což teda jako tady na těch polích věřím, že i jo, ale rozhodně bych do toho nikdy jako nešel. Já maximálně tak na ten kilák a pak už jsem nesvůj, protože je samozřejmě důležité vždycky mít vizuální kontakt s tím dronem. Tak jdeme na to. Zapnu nahrávání a jdeme nahoru. Ještě je tady vlastně kolečko, kterým ovládáme náklon, jo, nahoru dolů pohledu. Já se vlastně asi rovnou budu prostříhávat záběry z toho dronu. Tady teďka zkusím natočit tady nás. Tak a teď už se měli být vidět. Kameramanka může taky zamávat. Jo, jsme tam, jsme krásně natočený. A je opravdu, ty páčky mají opravdu jako velice jako jemné to ovládání, takže je potřeba se s tím trošičku jako zžít. Ale když se s tím člověk potom zžije, tak se dají dělat opravdu jako krásné záběry. Teďka si krásně tady můžeme nasnímat kostelík. Možná už mnozí z vás poznali, kde jsme. Jsme v krušnohorské vesničce Kalek, kde je naprosto nádherný kostelíček, který si přímo jako říká o to, aby byl vyfocen. Jo, občas se to samozřejmě trošičku jako poseká ten signál, ale to nádhera. Teďka jsme v nějakých 50 metrech a jdeme si hrát dál. Je super, že to ovládání je opravdu jako intuitivní a člověk ho poměrně rychle
dostane do ruky. Jo? A teďka natočím tady nás, to je záběr, který jsem vždycky chtěl. Jsme my, jdem zamávat. Čau. A já teďka zkusím vlastně trošku stoupat a dozadu zároveň. Jo. Aby bylo krásně vidět, kde jsme. Tady to je nádherný místo na natáčení, jako tady to fakt miluju. Kalek je krásný, doporučuju. Začátečníkům doporučuju tenhle dron, protože je fakt šikovný, za relativně rozumný peníze, na to, abyste zjistili, jestli vás to baví a udělali si pár hezkých záběrů, třeba také do videa, je to úplně ideální. A zároveň doporučuji takovýhle horský lokace na trénování, nejsou tady lidi, když tady zrovna nefouká, tak je tady krásně klídek a je tady nádherná dohlednost, jo? Žádný stromy, kde bychom to rozbili, otevřený terén, takže fakt jako doporučuju. No a my se jdeme ještě zalítat, už tady nahráváme, 12,5 minuty jsme ve vzduchu a ještě nám zbývá 43% baterie, takže si ještě užijeme spoustu zábavy, máme ještě další 2 baterie. To vážně jako šikula, jo, poměrně svižnej, rychlej dron, který zvládá i náročnější podmínky. A nejdůležitější samozřejmě umět s ním přistát, jo, takže teďka se blížíme přistání. A nejdřív vám ho ještě natočíme vzduchu trošku, abyste ho viděli, jak bojuje s větrem úspěšně. Je to šikula, jo, teďka poměrně fouká, ale on si to jako úplně v pohodě dává. Lepší samozřejmě je přistávat někde na měkký povrch, jo, vidíte, jak bojuje. Tak ho dáme hezky zpátky na zem, kde dneska odved další kus dobrý práce. Takže v aplikaci zvolíme přistání a dron sám zvládne přistát, hezky najde si místo a je úspěšně zpátky. Takže nalítali jsme asi 20 minut, zbývá nám ještě kolik baterie? 14% baterie a myslím, že máme nádherný záběry. Budu rád, když mi napíšete do komentářů, jestli máte dron, jaký máte dron, jestli máte zkušenosti tady s tím Potensikem. A klidně se na nějaké věci doptejte, já doufám, že jsem zmínil všechno. A budu rád, když se vám budou nový záběry líbit ve videích. A no, já si jdu lítat. Čau.